Českou republiku zcela ovládá jeden muž. Nejbohatší člověk v zemi. Posedlý mocí. Česko zase zežloutlo. Řepka je všude. Všude. To se ale mělo změnit. To je také moje? Samozřejmě. A to tam to patří? Tady ne, to je jenom po ten klop. Ty koupím, ne? Čerstvý multimilionář Bohumil Stejskal se chystá vstoupit do politiky. Ze strachu před konkurencí posílá do minulosti svého Terminátora, aby vzestupu Bohuša zabránil. Bohuš neváhá. Ano, to jsem já. A na svou ochranu posílá do minulosti svého Terminátora. Uspěje Arnošt. Terminátor. Den vyúčtování. Arnošt se k Bohušovi dostal jako první a cestou k úkrytu mu řekl, že bude dědit. Já jsem milionář. A já tě ochráním. Uniknout se jim ale nepodařilo. Vaši, 80, 90, 100, 120, vaši! Jo, je zase ožralý, jak obyčejný. Na co jsou ty peníze? To jsi mi netvěděl. Arnošt ještě do starého železa nepatří. Ježišmarja, to je Arnošt! Pojď si se mnou, Arnošte! Nic nevíš, průser, kamaráde. Já už nic nemám. Neboj, Bohušu. Vím, kam jít. Dobrý den. Vrať Bohušovi všechno, co mu patří. I toho jeho pštrosa. Nebo... Nic se vracet nebude. Arnošte, napísá. Je domácí? Show ale ještě nekončí. Kunda. Jmenuje se Aligátor. Chceme toho motýla. Nic se vracet nebude. Kralka posek, ale kalousek. Čau lidi. Já vám chci říct, že nikdy neodstoupím. Nikdy. Tak si to všichni zapamatuju. Nikdy. Tak sorry jako baby. Kampaň skončil. Tak, a teď si vás koupím. Všecky. Já se vrátím. Like a proper man.